Zdravím, tady Markéta Šichtařová neboli PikoŠichta.cz. Kontrolní otázka. Co se asi stane se světovými finančními trhy, když se v Americe blíží celkem nejasné prezidentské volby a současně svět globálně je svírán strachem z viru? Odpověď? Cokoliv, co má punc nějakého rizika, bude logicky padat. A naopak to, co je považováno za bezpečný přístav, bude pravděpodobně se těšit celkem velkému zájmu. Takže není divu, že dneska akciové trhy v Evropě pěkně jedou z vršku. Například Praha dneska odpoledne je níž o 2,43%. Německý index DAX je v uvozovkách jenom níž o 0,17%. Ale nenechme se mýlit, nejsou to jenom americké volby a virus, co na finanční trhy doléhá. I když, jak se to vezme, jsou to právě tyhle dvě věci, co následně ovlivňují chování politiků. No a chování politiků vede ke karanténám a karantény zhoršují makroekonomické údaje a špatné makroekonomické údaje zase negativně ovlivňují finanční trh. Jenom jeden příklad za všechny. Například německý harmonizovaný index spotřebitelských cen v posledním měsíci klesnul o 0,5%, tedy klesnul víc, než se čekalo. Ale i kdyby vůbec neklesnul, i kdyby ceny v Německu například stagnovaly, tak když vezmeme v úvahu, pod jakým tlakem Evropská centrální banka cpe na trh nově vytištěné a v podstatě nekryté peníze, tak je to tristní, že se jí nedaří vyvolat inflaci. A to samozřejmě není pro náladu finančníků moc velkou vzpruhou. Vzali jste si tedy z toho, že dnešek je o negativní náladě a všechno je špatné? Ale vůbec ne, co vás nemá. Tak za prvé, tohle by se možná s určitou mírou nadsázky dalo říct pro Evropu, ale určitě to neplatí pro Ameriku. Tak například v Americe dneska vyšlo najevo, že hrubý domácí produkt ve třetím kvartále na meziroční bázi vzrostl o 33,1%, tedy víc než se čekalo. A nejenom to, také vygumoval propad hrubého domácího produktu ze druhého kvartálu. Neboli to je přesně to kouzlo toho, že Amerika má pružný trh práce a relativně méně ve srovnání s Evropou v podobě vlády nebo centrální banky intervenuje do ekonomiky. Evropa si pouze koupila čas a tím, že do ekonomiky hojně intervenovala, svoje problémy sice změkčila, ale odsunula do budoucna. Takže Evropa jako celek je stále ještě v poklesu, jak ukazují třeba inflační čísla, zatímco Amerika už má svůj jarní pokles vygumovaný. Ale ty dobré zprávy nejsou jenom o Americe. Dokonce i v Evropě najdeme na tom propadu akciových burz něco pozitivního. Nesmíme zapomínat, že na finančním trhu platí, že ztráta jednoho je ziskem druhého, tedy pokud se do toho nemontuje třeba vláda nebo centrální banka, ty mohou tuhle jednoduchou matematiku svými zákazy a regulacemi úplně pokroutit. Nicméně, jestliže teď akcie propadají, tak je to vlastně báječná zpráva pro všechny ty, kteří se chystají v nejbližší budoucnosti levně nějaké ty akcie nakoupit. Právě teď, před vyhlášením amerických prezidentských voleb, by se v mnoha případech u mnohých společností mohlo jednat o zajímavou spekulaci.